Takže ahoj, existuje mnoho nejrůznějších fobií, od ablutofobie až po zoofobii. No a my se dneska podíváme na některé z nich. Představte si, že máte třeba takovou arachnofobii. To není zas tak hrozný, ale představte si takovou autofobii. To ráno vstanete, jdete do koupelny, rozsvítíte, podíváte se do zrcadla a jste totálně utrpěli. Já osobně bych nechtěl mít botanofobii. Tudy neprojdeš, ale projdu. A ano, je to strach z rostlin. No, pořád to není nic oproti cibifobii. Popravdě si ani nedokážu představit, jak takovýhle člověk může vůbec žít. Už jsem tady zas. Už jste někdy slyšeli o decidofobii? Já osobně ne, ale dost mě pobavilo. Představte si, na Zemi letí meteorit. Vy, jakožto malá skupinka lidí, která přežila, se máte rozhodnout. Buď zemřu a budu koukat na meteorit, anebo nastoupím do lodi a odletím si někam do vesmíru. Ano, je to fakt složitý a nechtěl bych mít tuhle fobii v takovémto případě. Fakt ne. No jdeme dál. Poslední, to máme frankofobii. Potřeba bych se zeptat, jak se dostanu ke kostelu, já tady vůbec neznám. Pro mám lepší ovosti, co je. Cože? Ano, je to fobie z Francouzů. A touto fobii bych se s vámi pro dnešek rozloučil. Takže lajkujte, komentujte a čau!